Každá rodina má svoje malé dejiny. Ešte sme nelili olovo. Mlieme. Pozrite si filmovú trilógiu Jana Hřebejka. Tak to neviem, co to bude za film. Budeme sa na to muset kouknout. Nikoho ste nezradila. Ja už sa nemôžu dál tvářiť, že sa nic nedeje. Jsi horší než komunisti. Okrádáš tady rodinu za bílýho dne, svý dítě. A to je tvoje výchova, protože vyrůstala mezi samými ženskými a nectí autoritu otce. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3. Zahradnictví. Už teraz na Vojo.